Já show Jana Krause sleduju léta a hrozně mě to potěšilo a hrozně si toho vážím, takže jsem v očekávání, ale hrozně se těším. Tak já doufám, že na práci, možná i na osobní život, a tam nemám co tajit, takže se snad nemám čeho bát. Teď jste mě zaskočil, ale hned mě napadla otázka, co by doporučil začínajícím hercům, na co si dát pozor, tak možná na to se ho zeptám. Byly kolony do centra, takže ještě jakoby rozdejchávám cestu autem, takže se snažím dostat do nějakého klidového módu, ale říkám, těším se, tak mi to vydrží snad. Děkuju. Taky. Děkuju.